Radku, vy jste byl autorem toho vyrovnávajícího gólu v podstatě v poslední minutě. Věřili jste ještě, že to tam dokážete dotlačit, protože jste měli poslední útok? Já jsem tomu věřil, musím říct. Furt jsem se snažil nějakým způsobem kluky hecovat a viděl jsem i na nich, že ta chuť nějakým způsobem s tím zápasem něco udělat tam je, takže já jsem určitě věřím tomu, že kluci taky a ten gol byl odměnou za to, že jsme prostě do toho šlapali až do konce, že jsme se nevzdali. No. Právě kdybych měl vyzdvihnout jednu věc, tak to byla asi nejvíc právě ta vaše bojovnost, kterou jste dokázali konkurovat Slavii. Bylo to dnes nutné, protože ten terén byl hodně náročný. Určitě jo, tak samozřejmě my nemáme tak kvalitní tým jako Slavie, to každý ví a jedině, jak je můžeme porazit, je, že nějakým způsobem se jim vyrovnáme v nějaký bojovnosti, v důrazu, v napadání, necháme tam všechno ještě víc než 100% a prostě budeme se modlit, že to dobře dopadne. Já si myslím, že dneska jsme odehráli slušný zápas a nechci se nějakým způsobem rouhat, ale troufnu si říct, že jsme si ten bod zasloužili. Vy jste tady dokázali potrápit Plzeň, remizovali jste s ní, potrápili jste Slávy, také jste s ní remizovali. Ukázali jste, jak silní dokážete být doma a jak to dokážete znepříjemnit soupeři? Já si myslím, že jsme silný tým. Ono to tak samozřejmě nevypadá, když se podíváte na tabulku, ale myslím, že jsme odehráli dobrý zápas i s Budějovicema, kde jsme prohráli, v Jablonci, kde jsme prostě prohráli smolně taky, takže my musíme sbírat prostě bod po bodu a prostě takovýhle zápasy nám jenom ukazují, že prostě s těma týmama, samozřejmě ne dlouhodobě asi s těma lepšíma týmama, ale prostě když do toho dáme všechno, takže jsme schopni ty týmy potrápit a jsem rád, že se nám to dneska takhle podařilo. Děkuji vám za rozhovor, ať se daří ve zbytku sezóny. Mějte se hezky, díky moc.